Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Tome, já kurva, koupil jsem to. To bolí. Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, od teď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Mají sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvíst, kápeš? To počká, nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Stávej, Same, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tu i kořínek. A do prdele. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Barchante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Opovaž se něco na mě zkoušet! Mě nebo jebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet! Ne, má naše prachy. Dostaň ho! Jestli tohle byla jenom běžná rutina, zvědavej, co bude příště. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík.
Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osud jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají úplatky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Paulík tý díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem u Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to ty mohlo idiote, stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě! Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš?
pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucinál, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě a určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak to mé. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. Dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší i to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Ale považ se, to ale někde já... nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. Nazdárek, Ralfe. Prej máš pro mě nějaký informace ohledně dnešní akce. Jasně, Tommy. Je potřeba zajet na městský závodní okruh a vypůjčit si tam to fáro. Pracuje tam můj kamoš Bobby. Zajedeš tam zadem a po cestě je ve vrátice. Řekni Bobby mu, že tě posílá Ralf a Bobby tě už k tomu autu zavede. Je to s ním domluvený. A pak? Musíš ho odvízt do servisu mýho kámoše Lukase Bertoneho. Je to v Newarku pod Giulianiho mostem. On se na to mrkne a malinko to poladí. Pak to už jen vrátí zpátky. To by mělo jít snadno. Ale musíš to celý zvládnout do čtvrt na dvě ráno. Nesmí na něm být ani krábanec a snaž se vyhnout poldům. No, nesměj tě chytit. No a čím dneska pojedu? Měl bych tady jednu novinku. Není velký problém ho šlohnout. Podívej, stačí tady takhle strčit nějaký drátek a trochu s tím zakroutit a až budeš vevnitř, musíš tam spojit takový dva drátky. Jo, no to by neměl být problém. Díky, Rolfe. Hezky tomu bouráku prožiň perka, Tome.